Už příští týden nás čeká beta Call of Duty Black Ops 6, konkrétně 38. neboli 30. srpna. Jak už jsem říkal několikrát, na Black Ops 6 budu dělat několik videí. Hned ten týden odstartujeme prvním videem. Ten týden a následující týden potom budou videa jenom o Call of Duty Black Ops 6. Než se ale tak opravdu stane, tak je na čase se opět kouknout zpátky do minulosti na starší díl Call of Duty. No a dneska to bude Call of Duty Vanguard. Jak už asi můžete tušit, tak stejně jako novější díly Call of Duty Vanguard nemá opět žádnou ikonickou hudbu v menu nebo v pozadí, naprosto vůbec. Je to klasický generický prostě menu, jako znáte ze všech v podstatě posledních dílů Call of Duty. Takovou novinku nebo jako novou věc nebo vylepšení, co přinesly Vanguardy, tak vlastně bylo to, že jste na zbraní mohli mít 10 attachmentů. Jako kdo tohle to vymýšlel, potažmo schválil nebo koho to napadlo, tak ten fakt musel být na kreku. Ale dobře, tak tady máme 10 attachmentů. Hlavně, že si můžeme dát jenom 3 perky. Nemůžeme mít 4, 5 nebo víc, ale máme 10 attachmentů. Jo, takže to dává smysl. Killstreaky, tady jsou jenom killstreaky. Když dáte kill vaším killstreakem, tak se vám to nepočítá do vašeho dalšího killstreaku. Takže zase jako naprosto super věc. Nemožnost scorestreaků. Těch věcí tady je jako hodně. Plus tady máte vlastně při vyhledávání hry, tak máte klasický core a hardcore, klasika, to všichni známe. A pak tu máme combat pacing, tactical a blitz. Blitz je vlastně klasický mapy 6v6 a tactical je 20v20, 12v12 na větších mapách. Takže jo, takže v podstatě hratelný je jenom blitz reálně, ale mám zaškrtnutý all, protože potřebuji, aby mi to našlo hru. To je tak nějak všechno, co Vanguardy přinesly jako nově, v podstatě je to kopírka Modern Warfare 1 z roku 2019, s tím rozdílem, že to je z druhé světové války a řekl bych, že míň jako na nic, že jako to není až tak jako hrozný jako Modern Warfare 1 z roku 2019, na kterou pochopitelně taky budu dělat jako zpátky do minulosti, ale až pomine nějak jako éra bety Black Ops 6, tak se vrhnu ještě na díly, který jsem nestihl v zpátky do minulosti. Takže na to se ještě taky určitě kouknem. Co se týče zbraní, tak zajímavá věc třeba pro někoho, že přidali laserovou zbraň z Advanced Warfare do hry z druhé světové války. Taky bomba. BP-50, vlastně taky zbraň z Modern Warfare 2, tuším, když tam se jmenovala jinak. Prostě ta hra jako upřímně není moc dobrá, nikdy moc extra dobrá nebyla, ale jak jsem řekl, je to furt za mě lepší než Modern Warfare 1. Já vůbec asi nevím, čím mám hrát a je to asi jedno. Dáme si PPSH, protože tu zbraň mám ve všech Call of Duty jako hodně rád. A uvidíme, jak to půjde. Podívej, tuhle tu DLCčkovou mapu znám, teda kromě toho, že tady lezu do zavřeného okna. Tady hodně lidi kempili, to vím. A kempí tady nadále, neustále. Nazdar, jsem tě viděl, zahlí, jsem slepej. Jsem spíše. Kdo tady moc neběhá? Nazdar. Tak. A vlastně v tomto Call of Duty je úplně jedno, jestli máte assaultku, SMGčko, nebo cokoliv, protože ty SMGčka tady fungují jako assaultky. Assaultky fungují jako assaultky, nečekaní. Vlastně Call of Duty Vanguard bylo upřímně i tak špatný, že jsem si ho nekoupil hned den vydání. Jakmile jsem vyzkoušel betu, tak mi to naprosto bohatě stačilo a koupil jsem si ho asi týden, 14 dnů, možná měsíc potom, co to vyšlo na Enebě asi za 1000, takže a ještě jsem si to omylem koupil dvakrát, takže jsem pak musel prodávat klíč, což bylo taky funny. Takže to taky možná jako o ničem svědčí. I ty Modern Warfare 1, který fakt jako byly špatný, ale oni jako nebyly špatný betě, no to je potom zase jako problém na video o Modern Warfare 1. Tak i ty jsem si koupil v den vydání, ale Vanguardy vůbec. Mě tak strašně nechalo chladným ta hra. Tak pojď, nazdar. Bombing run. Tak, třebuju 2 killy a mám psy. Do prdele, on to letí zas a já nevím kudy. Ale no tak. Tak, jeden. Nice, máme psej. Jsem zvědavý, jak ty killstreaky tady jsou k něčemu nebo ne. OK, jeden kill. Zatím jeden kill. Hello? Takže mi dali 3 killy. Mhm, tak jako killstreak za asi 11, tak to je dobrý, jo, to jako
je dobrý poměr cena výkon. A zdar. DPSH a je to jak asaltka. To je mazec. Nekempy. A victory. Nice one. 26-7. To je celkem v pohodě. Za první, že ten play of the game tady fungoval. To je jako hodně zvláštní. Z 99% fungoval. A že jste měli přesně takhle. Play of the game, MVP team a byl se tam vidět vy, za co, co jste jako udělali nejlepší. Jestli jste měli nejlepší KDčko, jestli jste měli nejvíc konfirmů a tak podobně. A vlastně to, že byla vidět nějaká animace vaší postavy, když jste měli play of the game. To jsou věci, které jsou super a které by bylo fajn, kdyby se vrátili do Black Ops 6. A to je asi všechno, co by bylo z Vanguardu dobrý, kdyby se vrátilo do Black Ops 6. Tak, já si dám jiný striky. UAVčko je super. Ale bombing run vůbec nic nedělá, strafing run už vůbec nic nedělá. Guardog nebo je Riley, to si úplně nejsem jistý, taky si myslím, že to nic moc dělat nebude. Víte co, já si dám advanced vějevíčko. A zkusím, tak si dám advanced vějevíčko, dobře. A zkusím tu glide bombu. Tenže zase problém Vanguardu, že tady vlastně nebyly žádný dobrý striky, anebo ty striky nic nedělaly. No takže vlastně nebyl žádný dobrý. Jo, takže ani se nestalo to, že by časem nějaký přidali. Jo, strašně by bylo fajn, kdyby tady byl nějaký jako bombing run, který něco dělá. Strafing run, který byste třeba mohli ovládat stejně jako v Call of Duty World War 2, jak jste mohli vidět v starším videu, už tak vůbec v popisku tohohle videa. Jako takhle, oni ty Vanguardy sami o sobě úplně jako špatný nejsou, nebo by být nemuseli. Jen se prostě jedná o to, že je tam jako strašně moc práce, aby ta hra fakt byla dobrá. Jo, jako map ta hra měla hrozně moc, asi nějakých 20 tuším při vydání, což je na Call of Duty fakt jako hodně. Teda tady máte destruktivní prostředí, no taky, bomba. Takže jeden, druhý. Zase je další věc, že spoustu z nich nebylo moc dobrých. Což je prostě jako Call of Duty strašný průser. V podstatě z dlouhodobějšího hlediska jako dlouhodobě, že fakt jako málo dobrých map je v těch hrách. Kde se mě snad nikdo nevšimne. Doufíme, že ne teda. A zdar. A jeden kill aspoň, UAVčko. Poprosím. Jeden. Druhej. V tom je super i v tom, že má strašně moc nábojů. Já zkusím jít tudy, i když to je sebevražda, protože mě tam budou kempit. Dobře, týmejte. Tak, umři, kam jsi běžel? Nazdar. Čus, na vás tady, vás je tady hodně. Jest. Nezabiju tím nikoho, dobrý. Tak, díky. No tak, mohl jsem mít toho třetího. Tak, ty někam neskákej. To je to jinou mapu potom. Každopádně. Tady skáčeš. Půjdete tudy, že? No, nazdar. Nazdar. A máme to prohraný. Yes. Bomba. Já už jsem to viděl, když jsem viděl to skóre, že mají 64. Tak mi to bylo naprosto jasný. Přece na 11 to zase není jako úplně ideálka, protože prostě nikdo není. Já nemám moc jako koho zabíjet. A nebo jich je prostě najednou 5. MP40 bych si taky mohl nastavit teoreticky. To je taky dobrá zbraň. Nebo, jak říkám, no, tady těch zbraní jako dobrých je hodně, protože si můžete dát na zbraně milion jako attachmentů. Takže vlastně z každý zbraně můžete udělat dobrou zbraň. Sem hodím MP40 nějakou, můžu tam dát jakýkoliv muzzle, takže tam dáme tlumič, který bude zpomalovat aim down sight na recoil, tam můžeme dát tohle, ammo type, úplně jedno, ale já si radši dám reader grip, možná, aby mi to rychleji zaměřovalo.
Jo, aby mi to rychle zaměřovalo. Perk ještě si tady můžu dát. Tak tady vůbec nevím. Zadáme na rychlost, budeme to stavět co nejvíc na rychlost. Downside speed, tady spíš potřeboval i něco na recoil teda. Nevím, damage, proč ne? Zásobník. Tak já tam mám asi 9 mm, tak si dáme 64. Já stejně vlastně musím do každý týhletý kraviny dát něco. Protože jinak prostě tam budu mít prázdný slot, jako úplně. A dáme tohle basic camouflage. Tak hrajeme opět Red Star, což je jako strašná mapa. Pokud máte Xbox Series X a S, PlayStation 5, tak si prostě sežeňte 144 Hz monitor. Nemusíte být úplně 4K, protože to jako je trošku nesmyslně drahý, ale třeba 2K by vám úplně pohodě stačilo a cenově se vejdete do 5000, bych řekl, co jsem tak koukal, tak 100%. To je asi tak jako nejdůležitější, jak se nejlíp připravit na Black Ops 6. Hej, já se do něj trfím, tak takhle ještě. Dobrý assist, bomba. Já nevím, že mi pojede dozad, protože tady kempím jak bastard. A tady ta zbraň na dálku vůbec nic nedělá. Ten Thompson je lepší na dálku než tohle. Důř. Může víc a tohoto si půjčím. Už jsem vám říkal, že tady ta mapa je strašně na nic. Že je strašně velká a nic tady moc neděje. Tak je. A neděje. Jak by zase někdo z toho smolku mohl takhle vyběhnout. Dobrý. Aha jo, ono to je vevnitř. Oni jsou vevnitř, OK. Tak, double kill. Death Machine na OP trošku. To jako dává hodně dobrý mordy, no? Co tady kempíš? Nazdar. Rychle přeběhnu sem. Zabiju tohle, možná trošku najdu tamhle toho, vlezu si sem a budu největší pán, protože na všechny uvidím. Dobrý, zabil jste ho, frajeři jste. Zabije mě týpek, assist, bomba. Nevadí, dáme poslední hru. Snad nějakou dobrou. Chci dát ten bolt to that gunner, ale taky hodně záleží na mapě. A hlavně, že jsem si nastavoval tu MP40, ale abych ji použil, to ne. A budeme hrát na USS Lexus Texas. Byli na mapě za Call of Duty World War 2. Sniper vzadu, díky, nechci. Tady se jako dobře kontrolovali spawny. V World War 2 mám takový pocit, že to vůbec nebude tak fungovat tady. Tak protiší týmenou kepitím spawnu. To je strašná zábava takhle hrát, kluci, to vám povím. Jo, ta mapa je tak prostě dělaná, že tady budou ve dveřích kempit, tamhle budou v okně kempit, protože krásně vidíš na ty spawny, že jo? A nemáš jako moc důvod tam běhat, protože když tam budeš běhat, tak se akorát prozhadíš a budeš vidět ze všech stran, no. Tak já jsem armor plate, schválně, co to bude dělat. Ještě jeden. Druhý už nestínu, protože tam čeká na mě. Nazdar. To si děláš prd***, hodí termite prostě, OK. Skákejte. Takže jenom jumping. Trénovat pořádně ty nohy. Pak je úplně jedno, že se neumíte do nikoho trefit, protože jakmile skáčete, máte vyhráno. Zase, neskočil jsem, umřel jsem. Já říkám, tak to prostě funguje. Schválně, jo, já teď budu jenom skákat. A hned první, koho potkám, tak ho prostě zabiju, protože skáču. A nebo to prohrajem, dobře. Každopádně, tohoto byly Call of Duty Vanguard. Jak jste asi mohli pochopit z tohohle videa, ta hra prostě nebyla moc dobrá. A do dneška vlastně není. Je jako hratelná, jo, tak jako v pohodě zahrácí jednou jako za čas, není to úplně špatný. Ale fakt to jako není dobrý. Takže těch map je tu jako hrozně moc. Zbraní je tu taky jako hodně. Jako
ta hra netrpí jako nedostatkem obsahu. Ta základní hratelnost a to rozhodnutí, které vývojáři udělali, prostě v spoustě věcech fakt jako není dobrý. Killstreak je vlastně, to je takový jako jediný nedostatek, že tady není v podstatě moc dobrých killstreaků. Jestli vůbec tady nějaký jsou teda. Byly to takový jako lepší Modern Warfare z roku 2019, akorát z druhé světové války. Takže na to, že to je vlastně v podstatě to samý, tak je to ještě ta lepší verze. Ale když to srovnám s Modern Warfare 2, teď co vyšly s MW3, co vyšly v minulý rok, a doufejme i s Black Ops 6, tak prostě Vanguardy jsou totální odpad. Každopádně, ale furt jsem si jako relativně užil to hraní té hry, to je jako ne, že ne, jen prostě by to chtělo asi na lepších mapách. Aspoň, teda, když už nic. Každopádně, já doufám, že se vám tohoto video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr, ukazuju to obráceně, to nevadí. A já se s váma uvidím a uslyším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čus.